Jaká byla masáž? Ale na začátku jsem se dost zlakol. A čo? Taký obrovský chlapík s černočkým hláskom mi pošepkal, že trošičku se povenuje mojim čakrám. A? No něco se zakryl plachtou. Prečo? Čo preč? Tak... A nakonec to byla celkom příjemná masáž. Tými čakrami myslel asi něco jiné. Čakry jsou energetické centra těla. No, vidíš to. A víš, kde jich mám najviac, Micka? Nech sa páči. Ah, ďakujem. Páči sa. A ty si mala čo? Reflexoterapiu. Terapeutickú masáž nôh. Fetiš. Masážou jednotlivých bodov na chodidle dokážu stimulovať rôzne časti tela. Ktorý bod odblokuje bolesť hlavy? Prečo? Lebo táťa boli už 4 večery po sebe. Ale si